Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN122 se věnuje vysvětlení pojmu četnost, relativní četnost, aritmetický průměr, modus, médián a ukazuje možnosti grafického znázornění rozdělení četností. Příklad první. V prodejně dámské obuvi zjišťovali velikosti prodaných bot během jednoho dne. Zaznamenali následující data. 38, 40, 39, 39, 38, 41, 37, 38, 39, 39, 40, 39, 39, 40 a 38. Určete četnost, relativní četnost, aritmetický průměr, modus, medián a graficky znázorněte. Pro přehlednost si nejdříve přepíšeme zjištěná data do tabulky. V prvním sloupci bude zkoumaný znak XI, v našem případě jednotlivé velikosti obuvi, to znamená 37, 38 až 41. Do druhého sloupce zapíšeme četnosti dané velikosti obuvi, to znamená určíme, kolikrát se mezi zjištěnými údaji vyskytují jednotlivé velikosti. Obuvi velikosti 37 se během dne prodal jeden pár, velikost 38 byla zakoupena 4x, obuvi velikosti 39 se prodalo 6 párů, velikosti 43 páry a velikosti 41 se prodal 1 pár obuvi. Součet jednotlivých četností určuje rozsah souboru. V našem případě 1 plus 4 je 5, plus 6 je 11, plus 3 je 14, plus 1 je 15, což je celkový počet prodané obuvi. Nyní určíme relativní četnost, která vyjadřuje, jaká část souboru má hodnotu daného znaku. To znamená, určíme podíl četnosti dané velikosti a rozsahu souboru. Obuv velikosti číslo 37 byla prodána jednou z celkových 15 párů obuví, to znamená, relativní četnost je 1/15, což je 6,6%. Obuv velikosti 38 se prodala 4x z 15 párů obuví a proto je relativní četnost 4/15, což je 26,6%. Relativní četnost obuví číslo 39 je 6/15, což je 40%. Relativní četnost obuvi velikosti číslo 40 jsou 3/15, což je 20%. A relativní četnost obuvi velikosti 41 je 1/15, což je přibližně 6,7%. Nyní určíme aritmetický průměr, který je definován jako podíl součtu hodnot znaku XI a rozsahu souboru. V našem případě bychom sečetli všechny zadané hodnoty, to znamená 38 plus 40 plus 39 až plus 38 a vydělili celkovým počtem prodané obuvi, což je 15. V případě většího rozsahu souboru je výhodnější využít váženého aritmetického průměru, který je určen tímto vzorcem. N1, N2 až NK jsou četnosti jednotlivých znaků. V našem případě je N1 četnost velikosti 37 a to je 1, proto píšeme 1 x 37 plus pár velikostí, číslo 38 byl zakoupen 4x, proto píšeme 4 x 38 plus pár velikostí 39 se prodal 6x, proto 6 x 39 plus stejným způsobem 3 x 40 plus 1 x 41 lomeno rozsahem souboru, což je 15.
1 krát 37 je 37 plus 4 krát 38 je 152 plus 6 krát 39 je 234 plus 3 krát 40 je 120 plus 1 krát 41 je 41. Dostaneme 37 plus 152 plus 234 plus 120 plus 41 je 584 lomeno 15 je 38,93 periodických. Aritmetickým průměrem pro dané obuvi je tedy velikost 38,93 periodických. Dalším úkolem bylo určit modus a medián. Modus znaku je hodnota znaku s největší četností, to znamená nejčastěji se vyskytující hodnota statistického souboru. V našem příkladě byla nejčastěji zakoupena obuv velikosti 39, proto je modus 39. Medián je prostřední hodnota uspořádané posloupnosti hodnot znaku. Jestliže seřadíme zakoupenou obuv podle velikosti, to znamená od velikosti 37 po velikost 41, je prostřední hodnotou 8 pár obuvi. V našem případě má tento pár velikost 39 a proto je medián znaku 39. Nyní přejdeme ke grafickému znázornění. Jednou z možností je spojnicový diagram neboli polygon četností. Na vodorovnou osu naneseme velikosti obuvi a na svislou četnost pro dané obuvi. Graf dostaneme spojením bodů, jejíž první souřadnice je velikost obuvi a druhá souřadnice je četnost pro dané obuvi této velikosti. Velikost 37 byla prodána jednou, velikost 38 má četnost 4, velikost 39 byla prodána 6x, četnost velikosti obuvi číslo 40 je 3 a velikosti 41 byl prodán jeden pár obuvi. Spojením těchto bodů dostaneme spojnicový graf. Další možností grafického znázornění je sloupkový graf neboli histogram, ve kterém výšku sloupku udává četnost znaku. Na vodorovnou osu opět naneseme velikosti obuvi na svislou četnost pro dané obuvi. Obuv velikosti 37 byla prodána jednou, proto bude mít sloupek výšku 1. Velikosti 38 se prodaly 4 páry obuvi, proto bude mít sloupek velikost 4. Stejným způsobem zakreslíme i zbývající velikosti. Rozdělení relativní četnosti můžeme znázornit kruhovým diagramem, kde různým hodnotám znaku odpovídají kruhové výseče, jejichž plošné obsahy jsou úměrné relativním četnostem. V našem případě rozdělíme kružnici na 15 dílů a vyznačíme 1 patnáctinu, 4 patnáctiny, 6 patnáctin, 3 patnáctiny a 1 patnáctinu. Příklad druhý. Každý žák ze třídy hodil kostkou a hodnoty, které padly, jsou zahrnuty v tabulce. Které číslo padlo na kostce nejčastěji? V tabulce vidíme, že číslo 1 padlo na kostce 3x, číslo 2 padlo 7x, 3 4x, číslo 4 hodili 3 žáci, číslo 5 2 žáci a 6 padla 5x. To znamená, nejčastěji padlo číslo 2, neboli modus daného znaku je 2. Kolik žáků je ve třídě? Počet žáků ve třídě je dán součtem četnosti hodů, to znamená 3 plus 7 je 10, plus 4 je 14, plus 3 je 17, plus 2 je 19, plus 5 je 24.
To znamená, vše v hodu kostkou bylo 24 a ve třídě je tedy 24 žáků. Určete medián. Medián je střední hodnota uspořádané posloupností znaku. Hod kostkou máme v tabulce uspořádán od nejmenšího čísla, které na kostce padlo, po největší. A protože bylo celkem 24 hodů, což je sudé číslo, je střední hodnotou aritmetický průměr dvou prostředních členů, to znamená 12. a 13., což je číslo 3. Pro názornost můžeme znázornit uspořádanou posloupnost jednotlivých hodů. Jednička padla 3x, dvojka 7x, trojka 4x a tak dále. Prostředními hodnotami je tedy 12. a 13. člen, jejíž aritmetický průměr je 3. Proto je medián daného znaku 3. Kolika žákům v procentech padla aspoň 5? Kolika žákům v procentech padla nejvýše 2? Máme-li určit procentuální počet žáků, určíme relativní četnost daného jevu. Padne aspoň 5 znamená, že padne číslo 5 nebo 6. Číslo 5 hodili 2 žáci z 24, proto je relativní četnost 2/24. 6 hodilo 5 žáků z 24, to znamená relativní četnost tohoto jevu je 5/24. Relativní četnost jevu padne aspoň 5, je tedy 2/24 plus 5/24, což je 7/24, což je 29,2%. Obdobně určíme, kolika žákům padla nejvýše 2, což znamená, že žák hodil 1 nebo 2. Relativní četnost jedničky je 3/24, dvojky 7/24, to znamená 3/24 plus 7/24 je 10/24, což je 41,6%. Aspoň 5 padne tedy na kostce přibližně 29% žákům a nejvýše 2 téměř 42% žáků. Kolikrát překročili hody průměrnou hodnotu? Abychom mohli určit, kolikrát byla průměrná hodnota překročena, musíme ji nejdříve vypočítat. Opět využijeme vzorce provážený průměr a dostaneme 1 padla 3x plus 2 padla 7x plus 3 padla 4x plus 4 padla 3x plus 5 padla 2x plus 6 padla 5x lomeno rozsahem souboru, což je 24. Máme tedy 3x 1 je 3 plus 7x 2 je 14 plus 4x 3 je 12 plus 3x 4 je 12 plus 2x 5 je 10 plus 5x 6 je 30 lomeno 24. 3 plus 14 je 17, 17 plus 12 je 29, 29 plus 12 je 41, 41 plus 10 je 51, 51 plus 30 je 81, lomeno 24 se rovná 3,375 000. Aritmetickým průměrem je tedy 3,375 000 a překročili ho hody 4, 5 a 6, to znamená 3 plus 2 je 5, plus 5 je 10. Průměrnou hodnotu hodu překročilo tedy 10 žáků. Znázorněte graficky. Daný je znázorníme spojnicovým diagramem. Na vodorovnou osu naneseme hodnotu hodu na kostce a na svislou četnost daného hodu. Dále postupujeme stejně jako v příkladě 1.